celý státní vzdělávací systém ve skutečnosti není vzdělávací ve smyslu vzdělat v nějakém vzdělání, ale k výchově k poslušnosti. Jo, celý to vzniklo asi 200 let zpátky v Prusku, celý ten systém, protože lidi tolik neposlouchali v armádě, tak zavedli vymysleli vlastně ten systém povinný školní docházky, protože děcka pak jsou zvyklí poslouchat ty autority, pak posloucháme ty doktory, posloucháme ty uniformy a tak nějak to tam automaticky máme, že jsme v tom vychovaní, takže když potom je nějaká ta mobilizace a takovýhle věci, tak lidi prostě víc poslouchají. Je to proto o vzdělání vůbec nejde. Vůbec nejde. Každý se samozřejmě zaklíná vzděláním a jak potřebujeme víc peněz a jak potřebujeme víc tohodle a není to o vzdělání.